Now watch me whip. Kill it. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nay nay. Why me do it? Sedus lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude takový názorový video na jednoho youtubera, který má 4 odběratele a točil video unboxing, tak ho nazval a takhle se i jmenuje unboxing. Je to unboxing jako kuril, tak myslím, že můžeme jít na to. Čauky paři, to je Dominik Jomže a já vás vítám u svého prvního videa unboxingu. Takže normálně jste slyšeli jeho normální pozdrav na začátku videa. Řekl čau kypař paní, jako vždycky říká jako čau kypař paní. A pak, co nás asi bude zajímat nejvíc, to se říká na konci unboxingu. Wow, unboxing, zajímavý. A koupil jsem si přes RLG náramek, náhodný náramek. Jo, koupil jsem si takový ten trapný náramek, který stojí 19 korun a který jsou nějaký let's playeři, který nikdo nezná. Jako je třeba prej zelený jungle, což fakt neznám. A místo toho, aby si koupil nějakého pořádného youtubera, jako je třeba Aty, anebo tak, nebo Píta, Vláďa, alebo takový youtubeři, tak ty si koupíš nějaký debilní náhodný náramek a to už je další věc, co mi fakt vadí. Jako je to tvoje věc, co si kupuješ, ale jako tady to, tak si kup youtubera, když máš nějaký vzor, tak si kup jeho náramek a prostě musíš mít nějaký svůj youtuberský vzor. Zelený jungle? Jo, koupil si zelený jungle, který nikdo nezná vůbec, ani já neznám. Pokud ho někdo z vás zná, tak to napište dolů do komentářů. Jo? A ukážu vám tenhle papír. Tak, stálo mě to 120 korun, protože to je dobírka. Hele kamaráde, nás fakt zajímá, co na tom papíru je. To vůbec nezajímá. Nějaký debilní papír, který si dostal při té dobírce, nebo co to bylo, když prostě si to měl v tom pytlíku a přijde mi to jako ubohá reklama, ale ta reklama není. Teď vám ho jdu ukázat, takže tady je. Hele, my jsme ten náramek úplně viděli, když ukážeš, tak tady je a pak ho někam zahodíš, tak to jsem fakt viděl. Úplně nejlepší záběr ever prostě a kdyby se to video viděli, tak tam neudělá ani jeden střih a počkejte si uprostřed udělat takový velký shit, že řekne čau, ne čau, takže z toho jsem taky nemohl, když jsem to video viděl. A až bude 10. Tady mám z hasičů. Hey, what is it? Řekne. A až budu mít 10 a potom řekne. A tady mám náramek z hasičů, jako really? Já nevím, jako reagík. Až budu mít 10 odběratelů. Jako. Až budu mít 10 odběratelů a tak je tam dělá těma rukama. Jo, já jsem rapper z ulice. Tak, možná natočím triky s Joema. Natočíš triky s Joema. To fakt opravdu každýho zajímá. Nějaký triky na YouTube. A čau. A teď tady máte tu verzi, jak řekne ty triky s Joema a čau. A teď uvidíte to nejlepší. Ne čau. Hej, já z něj nemůžu, já jsem tak obstativ. Já se omlouvám. A můžu? Ach jo, já z něj nemůžu. Hele lidi, rejnu vám to asi takhle. Kdo začínal z YouTube, tak každý točil nějaký ty YouTube poops, ale tady to ty poops. Točí poops pořádný, já jsem netočil takový video prostě, kde jsem řekl čau, ne čau, to jsem fakt netočil. A jako to, co říct, to uvidíte v jiném videu, že budu reagovat na své staré videa, jak jsem točil. Možná natočím speciál nebo
na dělání blbosti nebo speciál z nějaký hry. No a můžu? A co? Jakoby, když tě to tady nezajímá, tě to vůbec točím? Nechceš to točit, tak to kámo netoč, nedávej to tam, když já teď to a nebaví tě to, tak to tam kámo radši už ani nedávej. A možná budu natáčet na kompa. Takže předtím jsi nám říkal, že natočí za 10 odběratelů speciál, to už jsme se prostě dostali až se za 20 vteřin a tak řekne, že natočí speciál nějaký hry nebo nedělní blbosti, sorry, mám vývu. Nedělní blbosti. To video je tady, to je stejně nějak z půlky září. A to video, ty nedělní blbosti už slibuje tak dlouho. A já už skoro prosinac. Jo, budu Vánoce. Protože já mám na vylepšení. Máš na vylepšení a řekni mi, čeho máš na vylepšení? Nevím, čeho, jak se dá počítač vylepšit, máš ho prostě v opravně někde, nebo nevím. Ale nemůžeš ho mít na vylepšení, aspoň o tom nevím, že počítače jdu na vylepšení, protože počítač asi nejde vylepšit, když už si ho asi koupil, nevím. Mě počítačích se moc nevyznám, ale OK, bro. A až mi dorazí, tak možná budu natočit úplně na stejným. Kámo, to nedělej tak, když točíš, tak to nedělej. Viděl jsi to, co udělal? Takhle udělal. Fuj, jako tady to udělat přivedu, takhle si volíš do truku, fuj. Vystřihnout to normálně, ale on to nemá žádný střih. Kámo, styď se. Já. A kdyby ona něco mi povídá, on udělá. Jo. Já mám rád, musím papínka mojí kůžičku. Na stejném kanále, co mám tady na kompu. Prej, na stejném kanále, co mám tady na kompu. Neříkal jsi, že toho kompa máš v opravně nebo kde na vylepšení. A ne, budeš to dávat na můj kanál, ne? Na jaký jiný bys to asi dával. Možná budu. Takhle vezme náramky, představte si, ten má mobil a takhle. A možná budu. Už jsem to říkal, když tě to nebaví, tak to netoč, natoč to zítra, když budeš mít lepší náladu, ale když máš blbou náladu, nevím. Že musím mít. Ty natáčím vlastně na mobilu. Tam mu řekneš, že to natáčíš na mobilu. My jsme si to všimli, když to video ani nezačalo, že prostě z tého jakoby úvodní ty fotky, když jakoby máte na tom jeho kanále, tak tam máte tu úvodní fotku, tak to vidíte, že už je to na mobilu. Že máš divný obraz, to jsme si všimli už dávno, že je úplně špatný, velký špatný ta tvoje kvalita. A. Tady mám kružušeny to známky dohromady, náramky. Takže, tady vezme ty náramky a tady vám ukážu všechny ty náramky, teda, ne, sorry. Tak to bylo. Takže, já tady vezmu všechny ty své náramky tady a tady vezmu všechny ty své známky, jak pak řekl pan YouTuber SRO. A já jsem asi slyšel špatně, ale on řekl známky. A na něm řekl náramky. OK, tak konec. Doufám, že lidi, se vám to video líbilo. Se mě nezapomeňte podpořit nějakým tím lajkem, komentářem, odběrem. Či sdílení, ale nezapomeňte sdílet to, abych měl nějaký ty subs a views. A že se uvidíme u dalšího videa, protože tato video jsem si musel vzít čepici, aby mi z toho nevypadal normálně vlasy a pak jsem se musel sundat i mikinu, protože mi bylo vedro a radši jsem si ji sundal, abych si ji nezničil, protože kdyby na to koukala ta mikina, tak si řekne, je to hnusný. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa a čau.